protažená ta ruka. Rozáček stěhnul kryt. Rozáček podržet. Pořekadlo. Smak. Příjemná pozice pro něj, tohle jsou strašné šestky, které Mačeho dokáže trefit. To byla peněz důležitá, druhá ruka. A to real kid. A další pravá. A tady si, další tvrdá pravá, tohle už je očekání na konec. A je tohle konec. Jsou to tvrdé bomby, které Patrik Jevický zatím snáší, ale zdá se mi, že už začal být trošku otřesený. Tak co? No. Je konec! Je konec!